Orientace na číselné ose, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou na číselných osách znázorněna. Podívám se na první číselnou osu. Vidím zde, že je to jenom část, která se pohybuje před 200 a někde za 300. Ale tady má být 100, čárek, ale tady není 100 čárek, tady je méně čárek. Kolik zna, znam nebo co znamená ta jedna čárka? To je jako kdyby to bylo, ne po jedné, ale po desítkách. 210, 220, 230, 240, 250, takže B by bylo 260, 270, 280, 293, 300, ano, ano, je to po deseti a 260 jsem říkal. Tak, a teďka Ačko je 1020 před 200, to znamená 190, 180. Tak tady 100, 200, to vypadá, že je to také po deseti, takže jedna desítka před stovkou 90. No a tady ta delší čárka je 150, 160, 170. 170, 300 až 400, 10, 20, 30, 30 před 300. Takže budu ubírat 290, 280, 270. A tady je 350, 360, 370. Tak zase po desetí. 10 Deset před 400 je 390.

158, 159, 160. Tak fajn. 1 před 150, 149. Tak, 270, 280. Tak tohle to je. Ta čárka s pětkou, takže to bude 275. No ale kolik je tohle? Tak já si pomohu. Tady je další desítka, takže to bude 260. 1, 2, 3, 263. Tak, 480 o dvě menší, 478, 490 o 1, dva, tři, čtyři menší, 486. Tak, 90 o jednu větší je 91, 100 o jednu větší je 101. No ale tady opravdu se rád podívám na řešení. Dobře, dobře, taky dobře, taky dobře. Výborně, tady jsme si pomohli, taky to máme dobře, taky, taky. Takže fajn, takže se do toho puste, nenechte se splést číselnými osami, vždycky se zamyslete, jestli je to tady po desítkách, anebo po jedné.